Ahoj, vaši lektory z Digradoru jsou zde zpět a dneska bychom vám chtěli ukázat techniku Abzecen. Abzecen je obraná technika nejlépe proti hornímu seku. Když vám soupeř seká horní sek, vy bodáte proti němu a přetáčíte svoje ruce do polohy ox. Tím jste kryti a zasahujete soupeře v momentě, kdy on chtěl zasáhnout vás. Míříte na horní terče. V rychlosti to potom vypadá tak. To je vše. Mějte se krásně. Ahoj.